700 miliard korun, to je přibližně částka, kterou stát v současnosti rukou Miroslava Kalouska na všemožných daních ročně vybere od nás. Chcete vědět, k čemu tyto prostředky slouží? Dostanou se naše peníze opravdu na místo, kam byly určeny? Pojďme se podívat na to, co se s podstatnou částí financí v rukou našich úředníků a politiků děje. Kam mizí? Možná dojdeme k závěru, že bychom měli na naše hospodáře, odvozeno od slova hospodařit, ne hospoda, podat trestní oznámení pro podezření z trestného činu porušování povinností při správě svěřeného majetku. Pojďme se podívat na to, jaká část naší mzdy jde státu a na co je použita. A dívejte se pozorně, protože jde o naše peníze. Dobrý den, pane pracovníku. Dnes mám vaši platbu, ale tentokrát to vezmeme trošku jinak. Tohle jsou mzdové náklady, to je částka, na kterou si vás firma cení. V tomto případě 26 800 korun. Nesahrát. Tolik smíte každý měsíc zaměstnavatel, ale vy z toho dostanete podstatně méně. Z 26 800 korun odvádí firma do státní pokladny. Do státní pokladny 5 000 korun na sociální pojištění. Sociální pojištění. A tak tady se berou peníze pro naše nepřizpůsobivé spoluobčany, aby neměli existenční starosti, když nás budou v podchodu v tramvaji a na ulici okrádat. Vláda sice tvrdí, že tyhle peníze jdou na naše důchody, ale tomu už by věřil jen blázen. Jak hluboká byla moje naivita. Z toho se zaplatí Klausova, Kalouskova, Drábkova doživotní renta, vypočtená z jejich mizerných platů za to, jak se o nás pěkně starali. Pojďme dál, tohle není všechno. Další peníze, tentokrát 1800, odvede firma na zdravotní pojištění. Tak tyhle peníze jsem dal třeba na famózní projekt elektronických zdravotních knížek IZI. Do toho natekly za dobu jeho fungování, nebo spíš nefungování, více než 2 miliardy korun. A europoslanci Cabrnoch a Ouský, kteří u zrodu IZIPu stáli, přenechali 49% podílu neznámé švýcarské firmě. Takže peníze ze zdravotního pojištění jdou do Švýcar na tajemné konto. Chytře vymyšleno. Zhrňme si to. Těchto 6800 korun za vás dala státu firma a vy o tom v podstatě nevíte. Teď pojďme k položkám, které najdete na vaší výplatní pásce. Hruba mzda činí 20 000 korun. Z toho zaplatíte sociální pojištění zaměstnance. Je to 1300. Další peníze. A tyhle jdou třeba na Drábkovy slavné S-karty. Česká spořitelna pro všechny příjemce dávek údajně bude provozovat S-karty zdarma. Není to tak úplně pravda. Zdarma bude jen první výběr z bankomatu a jeden bezhotovostní převod. Ostatní už bude spoplatněno. Spořitelna díky tomuto projektu získá 100 000 nových klientů. A ono to zpočátku vypadalo, že to spořitelna dělá nezištně pro blaho sociálně slabých. A bude hůř. Další 900 zaplatíte na zdravotní pojištění. Další peníze do zdravotnictví. Přijdu k obvoďákovi, platím. Jdu si pro léky, platím. Ležím ve špitále, platím. Umřu, platí pozůstalý. Tvrdí, že je to na drahé operace ostatním. Ale proč se tedy musí pořádat sbírky, když něčí dítě právě takovou operaci potřebuje? Kde jsou ty od nás vybrané peníze? Vy nevíte. Pojďme se k vaší výplatě. Teď teprve se dostáváme k daní ze mzdy. Základ pro tuto daň činí 17 800 korun, čili daň je 1950 korun. 1900... Jeden jeden, pan Kalousek čeká. A tyhle penízky jdou třeba na všechny prohrané arbitráže, na všechny ty smlouvy, které naši politici a zástupy jejich poradců uzavřeli, zvláště výhodně pro firmy, ve kterých se v zápětí nechali zaměstnat. Na to, aby Parkanová mohla výhodně nakoupit dopravní letouny CASA. Výhodně pro sebe, samozřejmě.
Takových kauz bylo. Dag Human, spor mezi českým státem a dánskou firmou ohledně státní zakázky na obchod s krevní plazmou. Český stát za zmařený obchod má firmě zaplatit přes 8 miliard korun. Ovšem odpovědný za takový super obchod není konkrétně vůbec nikdo. Čili opět platíme všichni. A nebo kauza Promopro. Ministr Vondra zadal obří vládní zakázku na audiovizuální služby bez výběrového řízení. Nemalá část z celkové sumy 525 milionů korun skončila na podezřelých účtech v zahraničí. Dánové ku příkladu za stejné služby v rámci předsednictví Evropské unie zaplatili 9x méně. Policie se sice případem zabývá, ale Vondra si na ministerstvu vesele hospodaří s našimi penězi dál. Tak a teď už tady máte čistou mzdu, dostanete 15 850 korun. A ty jsou opravdu moje. S tím si už skutečně můžu dělat, co chci? V podstatě ano, ale ještě v každém svém nákupu zaplatíte DPH, to je 20%, čili z této částky 3170 Kč. 3000. Zaplete. Tam, do státní kasy. Takže sečteno a potrženo, pro vás je 12 680 Kč. No, aspoň, že něco zbylo. Nehasejte, ještě je řada takzvaných nepřímých daní. Máte nějaké neřesti? No všem. Koupíte cigarety, dáte si pivko, spotřební daň u těchto vašich zálib je kolem 30%. Jezdíte autem? No jistě, dálniční známka 1500. Natankujete litr nafty za 40 a z každého litru jde Kalouskovi polovina. A pan ministr Dobeš musí z něčeho zaplatit tu svoji vlajkovou loď, centrální registr vozidel. Vzal 30 až 40 milionů, vrazil je firmě ATS Telkom a ono nic nefungovalo. Ale Dobeš je splachovací, sedí tam dál a téže firmě cpe měsíčně 12,5 milionů za technickou podporu. A to tu máme ještě silniční daň. Tu já neplatím, nemám auto na podnikání. Ale platíte. Jenom je dobře skrytá v ceně zboží, do které ji dopravci započítávají. No to je pravda. A víte, co je zvláštní? Třeba v případě slavných mýtných bran Kapsch z výběru mýtného, což je zhruba 6 miliard, jde 1,5 miliardy do Rakous za provozní náklady. A že by ministra, co to spískal, zavřeli až z Černá? Kde pak? Kalousek uvažuje o spoplatnění silnic první třídy. Takže další super kšeft na obzoru. Ale vám ještě nějaké penízky zbyly? Daň z nemovitosti, daň z převodu nemovitosti, darovací daň, dědická daň. No, ještě chybí daň ze vzduchu a je to komplet. Neříkejte dvakrát, Kalousek uvažoval o zavedení takzvané ekologické povšechné daně. Slyšel jsem, tu by platil každý a výše by se odvodila od toho, v jaké části republiky žije, jak čistý vzduch dýchá. Takže tady už se můžem fakt dočkat úplně všeho. Lidičky. Vy pracovití a poctiví musíte makat víc, mnohem víc. Vždyť se podívejte, kolik jich tam musíme živit. Karolina Pík chce další úřady na kontrolu financování stran a informačního komisaře, takže další desítky milionů. A podívejte, kolik potřebných a lačných kapes tam čeká. Děkuji. Máme uherák, olejovky, lososa. A budeme mít smažená vajíčka. To se nám to hoduje, když nám lidi půjčují peníze. Pracujte, protože budou potřebovat další a další a další naše peníze. Vlastně vaše peníze, protože já jim už nedám nic.